když už bys měl náladu, jako chodíš si poslechnout třeba jako jazz v Praze? Nebo snažím se. Naposledy jsem byl na Déčím, když hrál v Balbínce. Za prvý jsem byl poprvý v Balbínce a poprvý na Déčím. Jo. Bylo to neuvěřitelný. Prostě 80letý pán hraje na trubku a já to obdivuju, protože na tu trumpetu je opravdu jako už těžký troubit v tomhle věku. Přece jenom, když ti ruce sloužej, tak to piano třeba jako nějakým způsobem jako obhospodaříš i v 80. Viktor Borge třeba. Ale ty dechové nástroje už jsou složitý, protože to závisí na tom dechu, ten se samozřejmě zkracuje. A on to tam prostě dal a už se jenom tak pomalinku otáčel, měl tam kolem sebe super hráče samozřejmě. Takže jo, je spoustu muzikantů. Myslím si, že nám trošičku chybí opravdu spolupráce se zahraničím, lépe řečeno třeba co se týče střední školy, která je Ješkárna nebo Hamu nebo tak, mnohem víc ještě na můj vkus bych to tlačil na nějakou spolupráci opravdu se zahraničím, protože tam ta konkurence je ještě prostě mnohem větší, jako v tom New Yorku opravdu třeba dejme tomu, tak to už je. My máme ten průměr nastavený ještě trošku někde jinde, než oni mají ten průměr. No.